Zdařísko, nastražte ušísko, dneska to bude o hudbě. Neboli kde ukrást hudbu do našich her. Až na to, že samozřejmě kecám, protože krást nebudeme, to bych si nedovolil. Nejsme přece zloději, že jo? Každopádně všichni víme, že hudba je důležitým aspektem v naší hře. Nejdůležitější je asi v hororových hrách, tam se říká, že je to snad i 60% toho zážitku. S tím souhlasím, protože když jsem se bál, tak jsem si vždycky vypnul zvuk a hned to bylo v pohodě. Hned ten strach zmizel. Žádná lekačka ani creepy atmosféra. Každopádně, kde vzít takovou hudbu do našich her, když nejsme zvukaři? Máme pár možností. První možnost samozřejmě je koupit si to. Buď to z nějaké knihovny, jako například musicbed.com nebo pond5.com, anebo když chceme něco speciálního na míru, tak si najmout vlastního zvukaře třeba na Fiverru, kde se to dá sehnat i docela levně. Ovšem pokud naše hry ještě nevydělávají nějaký peníze, nebo ta návratnost tam není úplně jako jistá, tak bude samozřejmě lepší, když najdeme nějaké způsoby, které nejsou za peníze. A tak tu máme druhou možnost, a to jsou knihovny, které jsou zdarma. Jako například freesound.org nebo pixabay.com. Blbý ale je, že tady vlastně ten výběr není až tak velký a ta kvalita taky není bůhví jaká. Je to přece jenom zadarmo, že jo. Ale třeba budete mít štěstí a najdete hudbu, která vám tam přesně pasuje. Pak tu máme třetí možnost, a to je si najít nějakého skladatele na YouTube, který má kanál, kde skládá hudbu a povoluje využívání jeho obsahu. A to často dokonce i pro komerční účely, bez nutnosti uvádět jméno autora. Možná to chce občas trošku hledání, než na takovýhle kanál narazíte, ale přijde mi, že jich je čím dál tím víc. Samozřejmě tu hudbu můžete používat i pro videa a tak, nemusí to být jenom pro hry, jo? Chápeme. Za čtvrté, necháme to vytvořit AIčkem. AIčko umí samozřejmě čím dál tím víc věcí, a tak není divu, že nám pomůže i co se týče hudby. Webů na to je několik, ale nejlepší mi zatím z toho přijde soundro.io, kde si můžeme takovou hudbu nechat vygenerovat. Musíte samozřejmě počítat s tím, že ta kontrola jakoby nad tím je minimální a nesmíte mít až tak specifickou představu, ale nějaká drobná kontrola tam je. Takže takhle vypadá ta stránka, tady vidíme, že si můžeme vytvořit náladu, jakou ta hudba bude mít, jo. A dáme třeba Mysterious. Klikneme na to. Načítá se to, trošku to trvá. Creating music. Any help? Tady v nějaké čínštině, nejsem Číňan. Soráč. Nerozumím tomu. A tady se nám něco vygenerovalo, jo? Tady vidíme, jakoby, dali jsme tam Mysterious, nějaká jako záhadná, aby to měla být hudba. Tady máme electro, dance rock, beat, orchestra, elektronika, hip-hop. Jo, tady máme nějaký ty, takže poslechneme si. Docela to je šílenost. Podíváme se na to druhý. Ta už je taková mysteriózní. Ale docela dobrý, já to stopnu. A řekněme teda, že se nám třeba líbí tady tadle, jo? Trošku mysteriózní je, jo? Dejme tomu. A teď vlastně tu kontrolu, jakou tady nad tím máme, jo? Máme tady vlastně tu energii, můžeme stupňovat, že tady máme low, jo? Když si tady takhle klikneme, tak vlastně slyšíme, že se to ještě pořádně nerozjelo, je tam těch nástrojů málo. A tady nám to skočí zase na to low, jo? Ale my si tady můžeme třeba, chceme, aby se to odpálilo hned, takže si tady dáme medium, jo? Takže prostě teď nějak nám to skočí tady na to medium, tak by to mělo být mnohem víc. Už je to víc rozjetý. Samozřejmě můžeme dát height, jo? Very height. A to už je rozjetý úplně na max. Takže máme tady 4 stupně. Takhle pěkně si to můžeme prostě nastavit, jo? A máme tady ještě další kontrolu. A to je tady, že můžeme ještě trošku spravovat ty nástroje. Že tady můžu si dát, že dáme všechny a tady dáme, co tady. Uvidíme teď ten rozdíl. Jako je to znatelný. Jo. Tady to jde hezky vidět, že tady máme vlastně médium. Jo, jo, je to médium. Ale tady u tohohle médium prostě nám chybí basa. A tady ta basa je. Jo, a tady je.
a chybí tam zase to jiný. Takže můžeme to ještě trošku takhle štelovat. Samozřejmě můžeme si tady přidat délku, jo. Tady vidíte, jak nám to narůstá, nebo si to zkrátit tu hudbu. Ještě tam můžeme upravit rychlost rytmu hudby. Tady můžeme ještě víc řešit potom nějaký nástroje, jo. Tak tady je klíč. Tady ještě hlasitost bas, prostě nějakých efektů, jaký tam jsou a bubnů a tak dále, jo. Není tady toho zase tak tolik, ale dá se to prostě malinko to ovlivnit, trošku to víc specifikovat na tu naši věc a přizpůsobit. Samozřejmě pokud byste to chtěli nějak používat, tak je to za peníze. Je tady sice i free varianta, kde můžete generovat neomezený počet těch skladeb, ale bude vám tam přesto kecat nějaký bookmark. Takže to úplně použitelný není. Každopádně ta hudba jde normálně nahrát, nikoho nenavádím, jenom říkám, že to jde. A pak to použitelný je. Potom tady máme od Facebooku ještě Musicgen, který najdeme na stránce huggingface.co. A tady do kolonky Describe your music můžeme napsat, co si vlastně představujeme. Takže já napíšu například Dark Mystery Heavy Metal a tady máme výsledek. Můžeme tam taky nahrát hudbu a ono se to pokusí udělat něco podobného. Já teď zkusím ještě napsat něco jako klidné housle Hobbitu, schválně co to udělá. No, docela to trhá uši, ale občas se povede vygenerovat něco, co je použitelné. A za páté, hudbu si vytvoříme sami. Ovšem, nelekejte se, je to v jednoduchém programku, který je na netu. Je to na stránce beepbox.co. kde se vám otevře takováhle stránka a zde si můžeme vytvořit jednoduchou hudbu na míru. O tomhle skvělém nástroji jsem donedávna vůbec nevěděl, poradil mi ho můj kamarád Honza, takže ještě jednou díky za tenhle skvělý tip a zdravím taky do Aeroškoly, předmět tvorba PC her, kde prý tady tenhle nástroj hojně používají. A my se na něj v rychlosti pojďme podívat. Tady máme vlastně tu naši stupnici, tady si můžeme vybrat vlastně nástroj, jo, máme toho tady docela dost, jo. Vybereme si třeba harmoniku, co to udělá, jo. Máme tady nějaké další nastavování, fade in, fade out. A tady máme takhle stupnici. Já tady jenom takhle něco nahážu. Tady si můžeme dát ještě jiný nástroj, jo, když tady překlikneme. Třeba, co viděl jsem to tady, zkusíme electronic piano. Tak. Dobrý, tady máme tohle. A když to pustíme, můžeme zvýšit tempo. Můžeme přidat ještě další nástroj. Třeba, co tady máme? Chor. Jako ono to teď bude znít hrozně, jo? Je to prostě narychlo. Tak, no nádhera, to je jak do nějakého kostela. Tady můžeme prodloužit ještě, když bychom to chtěli, jako aby to bylo delší. Tady ještě si pak můžeme ty stupnice, jo, přeházet. Je to hodně intuitivní, je to jednoduchý. Já sám jsem s tím ještě moc nedělal, ale určitě to použiju. Podle mě ideální do nějaké pixel art hry, tam to bude úplně parádní. Těším se, až to taky použiju. Celé je to zdarma. Tady píše, že to vždycky bude zdarma, samozřejmě můžete tomu autorovi přispět. A můžete to normálně uložit ve formátu WAV. A prostě paráda. Takže pokud děláte nějakou pixelartovou hru, neváhejte a mrkněte na to, jestli si tady něco nesložíte. Tak jo, doufám, že jsem vám dal nějaký tip, jak získat hudbu do své hry. A pokud znáte nějaké stránky s hudbou, nebo máte nějaké další nápady, kde sehnat hudbu a tak dále, určitě mi to napište do komentářů, dejte klidně nějaký ten lajčík, zlobit se určitě nebudu, odběr ani neříkám, to už určitě máte. Tak jo, mějte se a čus.